Čau lidi, já jsem Ben11 a vítám vás u nového videa. Tohle video je 10 věcí, kterých já se nejvíc bojím. Docela jsem přemýšlela, že jich udělám i 15, ale 10. A já jsem hrozná, prostě srababa, jsem srab hrozný. No já tu opravdu zdržovat nebudu a jdeme na to. No, první věc, já nevím proč, nikdy jsem se s tím nesetkala a asi ani nesetkám, jsou žraloci. My jsme jeli do Chorvatska a třeba, já jsem se prostě jsem se ptala, jestli v Chorvatsku jsou žraloci. V Chorvatsku žraloci. To je nesmysl. No nic, tak. No jenom pro informace, já jsem docela líná. Znám, jsem líná si najít na internetu, jestli někde něco je, nějaká akce, nebo jestli jsou protože v Chorvatsku žraloci. V Chorvatsku. Nic. Tak druhá věc. Jsou doktoři. Ano, doktoři. Já se jich bojím tak jakože na půl se bojím těch jejich nástrojů. Jako třeba skalpel, třeba zubař, tak ty jeho vrtačky. No. Tak, třetí věc. Pavouci. Jenže jenom v určitých případech. Já se jich bojím jenom, když jsou na toaletě, v koupelně a na mém těle. Někde prostě třeba na obličeji. To nenávidím. Jinak když jsou třeba, nevím, na zdi a uvidím ho, tak říkám, ježiši, ten je hezký. A to je sekáč, viď, tohleto, no a ten je hezký. A v mojí hlavičce to není v pořádku. Není. No. Tak. Čtvrtá věc. Já jsem fakt srab. Klaun. Bojím se klaunů. Ano, bojím se klaunů. Je to sice nesmysl, že se bojím klaunů. A no, tak prostě jsem srab. A jsem tak trochu debil. No, tak. Pátá věc. No, svým způsobem teď řeknu 3, takže jich bude... Já jsem kokos. Já to řeknu prostě po pořadě. Pátá věc. Tma. Bojím se tmy. Šestá věc. Bojím se ticha. A sedmá věc. Hrozně se bojím samoty. Já jsem prostě taková, že se víc chci zapojovat do kolektivu. A já nevím. Já jsem prostě taková divná, jednoduše. Jsem prostě divná. Osmá věc. Já jsem prostě opravdu idiot. Bojím se duchů, prostě takových paranormál věcí, prostě, já nevím. Uslyšíte, že vám tadyhle, prostě když jste v posteli, prostě už usínáte. A najednou slyšíte, jak vám tadyhle něco chodí. Jak vám něco chodí po bytě. Jak vám něco chodí po bytě. To je prostě hrozný. A lidi se pak diví, že jsem nevyspala. Jakmile já někomu tohleto řeknu, tak se mi hnedka smějou. Což je docela blbý. Já jsem prostě srab. Já nevím, co jiného k tomuhle říct, jsem prostě srab. No a 10. ta nejhorší věc, který se bojím, na který jsem si dokonce i vybudovala takový divný systém, který vám prozradím. Bojím se včel. Včely, vosy, sršně, prostě čmeláci, takže prostě vosy. Včely, to prostě... Já jsem si vybudovala takovej v hlavě, v mozku, jestli vůbec nějaký mozek mám, takový divný, takový čip, jakože prostě nějaký systém, kde prostě přímo proti mně letí vosa.
A já mám prostě takový systém, že já prostě vidím ji třeba, nevím, na kilometr daleko a prostě já si ji umím vyhnout. Prostě ji vidím přímo a prostě letí proti mně. Vyhnu se jí prostě, já nevím, já to prostě vidím a zdrhám pryč. Prostě já jsem nejvíc těch věcí, co jsem vám tady řekla, tak se prostě bojím opravdu těch včel, protože nevím. Prostě fakt se bojím včel. To je ta největší věc, který já se bojím. Jak jsem říká, jsem srab. Ano, třeba se mi vysmějte do komentářů, mě je to jedno, protože já vím, že jsem srab. Až tak moc se za to nestydím, no jako za nějaký ty věci, ano, za nějaký se stydím. No a já nevím, no. Prostě strach je takový přirozený. Každý se něčeho bojí, třeba, já nevím, David, ten se bojí taky pavouků a klaunů. Jediný problém je, že to je všechno, který se bojí, kterých se věcí bojí. Jako, nevím, no. Třeba Aliket, ta se nebojí něčeho. Já jsem ji několikrát chtěla vylekat a nic. Prostě nic. Jako, ahoj, co je? Prostě, co je, prostě. Tak, no, tak já už asi skončím. Nevím, co bych dál mlela. Asi už nic. No, tak zkrátka, čau!